Dobrý den, milí diváci. Dnes mám tu čest tady ve studiu přivítat paní Dagmar Kolibovou. Dobrý den. Dobrý den. Vy jste autorkou KBT. Mohla byste nám říci, co to, co to je za metodu a jak jste k této metodě přišla? Tahle ta metoda se jmenuje Kolibové valenční techniky. Je na srovnání těla a všechny ty techniky jsou čtyři a všechny ty techniky jsou zatížený na rovnání páteře a stres. A mají nějakou posloupnost Začíná se nejdřív třeba první metodou nebo navazují na sebe? Nenavazují na sebe. Každá ta technika se může aplikovat sama o sobě. Někteří maséři se bojí rehabilitačních technik, takže si třeba nepodstupují otvírací techniky ale odstupuju si uh, techniky na stres, energetickou techniku a jemnou techniku a harmonizační techniku. Řekla byste nám tedy, jak, jak postupujete? Jak přijde k vám klient? A jak, jak, jak pracujete? Vyber, vybíráte metodu vy, nebo si klient může vybrat, co potřebuje? Vybíráme metodu my, protože podle toho, jak se klient cítí, a většinou, když dojde po první klient, tak uh, si ho změříme, změříme tělo. Jak stojí, jestli má rameno, níž, uh, páne, jestli má hnutu. A podle toho vybíráme, buď tam děláme jedničku otvírací, anebo dvojku otvírací, aby jsme zharmonizovali a otevřeli celé tělo, aby se ten klient postavil rovně a neměl potom bolesti. Takže vaše metoda je v souladu s tím, že celé tělo je propojené jako jedna jednotka, že všechno je jeden celek. Všechno souvisí se vším. Všichni říkají, že jsou vynikající ty techniky, ale úžasný je jenom na tom, že se srovnává celé tělo. Mm -hmm. A známka je, když si člověk třeba zlomí kotník nebo koleno a začne špatně našlapovat a přesměruje si tělo a začne ho bolet třeba rameno. Mm -hmm. Proto jsou věci, kdy zdravotnictví neumí spravit rameno, protože nespraví to koleno. Mm -hmm. Se všichni dívají na ten jeden problém a ty techniky, tyhle, ty jsou postaveny prostě na celé tělo, aby to tělo celé se dalo do, horm do harmonie mm -hmm. a ten člověk stál správně. Jsou nějaké důležité body v těle, o které by se měly pečovat, nebo se kterými vy nejvíc pracujete? Jsou to takové speciální energetické body, které si vytváří samo tělo, mm -hmm. takže uh, nejde, není možné ty uh, body najít. Při klasické masáži nebo při rehabilitaci, protože tělo se tváří, že to je to jejich. Já hmm. jsem vymyslela ty body, kde to tělo se stahuje, my ovlivňujeme ty body a to tělo se vrací zpátky domů. Hmm. Domů. Co to znamená domů? Do, pra, do správného postoje. Hmm. Zeptám se asi teď trošku divně, ale cestujete časem zpátky v našem těle do, do doby, kdy naše tělo bylo zregenerované, fungovalo správně třeba až do dětství? Ano, na to je harmonizační technika, kdy u té harmonizační techniky je cílem uvolnit tělo a mysl natolik, aby se odpojili mm -hmm. a pak je tam se zmáčkne takový stresový bod. Kdy se vrací to tělo do prenatálu, až do toho prvního nádechu, co si vlastně ta hlava pamatuje. A hromadu se odstraní potíží, co má člověk v hlavě. Jak, jak pohlížíte na orgán na střeva? Jsou nějakým způsobem důležitý pro tělo? Střeva jsou velice důležitý, protože ve střevech máme hlavní imunitní systém, jak nám fungují střeva tak vlastně funguje celý organismus, jak se člověk jako čistí. Zrovna tady u té harmonizační techniky tam se dělá, používají se lávový kameny, kdy se nahřejí určité zóny v těle, pak se v nich dělá lymfa. Tělo se roztahuje do všech možných směrů a povoluje se. A ta vibrace tého tepla a té lymfy končí ve střevech, nastartuje se imunitní systém a začne se čistit to tělo a většinou to vydrží zhruba až tři týdny, pak to pomalinky vymizí, ale tři týdny je tak strašně dlouhá doba, že hrom, pro hromadu lidí uh, je to dostačující, kdy si vyřeší nějaký prostě zdravotní problémy, protože jak to tělo se začne čistit a ne, ne začne se zanášet, takže začnou lepší spalovat, lepší se čistit, lepší myslet. Asi i méně spí, mají víc energie. No, mají víc energie, no, to... To vydrží zhruba tři týdny. No. No. A někdo, někdo, někdo už to ne, neabsolvuje vůbec, tu techniku, mm -hmm. protože mu to stačí, a někdo třeba dojde za měsíc znovu. Mm -hmm. no, takže to opakujeme. Máte nějaké limity uh, v opakování, nebo je to pro to tělo tak přirozené, že to začne vyžadovat? Ne, určitě ne. Uh, jsou to všechno techniky, kdy vracíme tělo zpátky domů, tak jak si pamatuje. Mm -hmm. A unikátní na tom je, že to tělo jak si pamatuje a udělá si to ten klient prakticky sám. Jsou to jenom takový posuny do těla, jenom takový žduchání, aby se to tělo probudilo. A když se samovrátí domů, tak to nepotřebuje. Máte nějaké metody potom jak udržovat tělo v tom správném nastavení? To tělo se prostě srovná je srovnaný. Mm -hmm. Takže třeba když rovnáme tělo přes otvírací techniky, tak ti klienti jim to vydrží třeba rok až pět let. Takže nemusí, ale někdo chce postupovat dál, protože je psychicky zatížený v práci, takže to jsou potom nastaveny ty další metody. Ale když rovnáme tělo, tak stačí jednička a dvojka a ti klienti se opravdu vrací. Pokud nespadnou, nemají nějaký problém, tak se opravdu vrací třeba za rok nebo za pět let. Mm -hmm. Když, když se klient rozhodne přijít k vám a vyzkoušet tuto techniku na vlastní kůži, jak dlouho časově mu to zabere? Většinou jsou to hodinové terapie, uh -huh. za tu hodinu se zvládne vždycky jedna technika, uh -huh. a potom je měsíc klid, protože to tělo se dorovnává a musí se dorovnat právě samo, takže se do něho nezasahuje, a za měsíc pokračuje třeba další technikou. Jak to všechno zvládáte sama? No, proto jsem se rozhodla to Učit školit další maséry, protože mám jedny ruce a nedá se to zvládnout. Hmm. Když by měl někdo zájem se u vás uh, naučit tyto techniky, máte nějaké školení nebo ano. máte nějaké webové stránky, kde se. Ano, kolibové balanční zájem. techniky. Uh, jsou internetové stránky, vyučují už to tu metodu nebo ty metody, vyučují tři roky. Uh -huh. Mám velký ohlasy, mám proškolené už lékaře, zdravotní sestry, rehabilitační sestry a všichni jsou strašně překvapený na těch kurzech, že to opravdu funguje. Uh -huh. A uh, známka je, že to funguje, když si podstupuji jednu techniku, tak vlastně si podstoupí všechny čtyři. Takže mám z toho radost. A mám radost, když někdo, nějaký klient, proč mě jezdili lidi z celé republiky. A když nějaký klient z Brna volá a já mu můžu říct, ne, že tam mám v Brně zástupce, hmm. takže nemusí ty lidi absolvovat takovou obrovskou cestu hmm. k nám. Takže čím nás je víc, tak tím je to lepší. No. Působíte po celé republice? Nebo máte nějakou lokaci, kdybyste byste potřebovala někoho zaškolit, kde vám chybí zastoupení? Už mám maséry po celém republice, dokonce na Slovensku, hmm. v Rakousku, ale je jich pořád málo, <laughs> protože je to strašný, ale je strašně moc lidí nemocných. Hmm. Jo, takže způsobuje to dnešní stres, protože všichni jsme vytížený z práce a všichni jsme, chybí nám pohyb a to je právě ono, kdy ty techniky vlastně buď vytahují stres, nebo srovnávají mysl, hmm. a rovnají vlastně to tělo, když někdo sedí v kanceláři a sedí 8 hodin zhrbený hmm. a, a už se neumí to tělo vrátit zpátky, protože se hmm. přesměruje po tom dlou, dlouhým sezení a to je na to, aby toho člověka to dorovnalo, otevřeli se plíce, dýchal správně hmm. a narovnal se. Takže to přirozený tělu. Stalo se vám někdy, že technika nefungovala nebo že byly nějaké nežádoucí účinky? Určitě ne. Nikdy se mě to nestalo, dělám to 15 let a ještě se mě to nikdy nestalo, hmm. aby někdo měl špatnou odezvu. Na každého to funguje, protože to jsou body, který si opravdu vytváří samo tělo. A jenom když do toho těla šduchneme, tak to tělo se vrací zpátky a záleží, jak ten člověk je na tím v uvozovkách, řeknu, špatně nebo nemocný, tak podle toho to tělo se rovná a podle toho mají pocity. Někdo, když přijde a má malý nějaký nesrovnalosti, tak se cítí líp. A někdo, kdo je bolavý a má 15 let třeba po úraze, 15 let užívá prášky od bolesti, hmm. tak ten je potom šťastný, že nemusí užívat prášky, že mu lípno. Stalo se vám někdy, že jste pomohla tělíčku se srovnat zpátky, ale klient nezměnil, nezměnil uvažování, nezměnil způsob myšlení? Tím se mu třeba začalo zpátky vracet, začal zpátky vracet nějaký problém? Stalo se mi to jednou, opravdu se mi to stalo, když došel pán, když jsme srovnávali žebra, měl problémy s klíční kostí a s ramenem a přišel za tři týdny nebo za měsíc, přišel na kontrolu, a říkal, že mu to vydrželo jeden den a ráno to bylo zpátky. Tak jsme to dělali znovu tu metodu, znovu přišel za měsíc a znovu to měl zpátky. A já jsem s ním řešila, co dělá, protože většinou je to chyba tého člověka. Mm -hmm. A zajímavé bylo, že jsme procházeli potom celý den, jak sedí, co dělá v práci, jak spí, mě ukazoval všechno, mm -hmm. aby jsme našli, došli na to, proč mu ta klíční kost vypadává. A on pak došel jakoby z práce domů a ukazoval mě, že má křeslo, tam si takhle lehne, pod něho si lehne pes a já tomu pánovi říkám, tak a teď mě řekněte, co vás bolí. A on říká, no já si to dělám sám. A nejlepší bylo, když měl pán největší obavu z toho, co řekne Pejskovi. <laughs> že nebude tak sedět, a bylo po problému. Mm -hmm. Takže jednou opravdu se mě to stalo, ale je to jednou za 15 let tak to je krásný. <laughs> no, ale vy vlastně neléčíte jenom lidi. Mm -hmm. Vy léčíte i zvířata. Ano, rozhodla jsem se tu techniku představit na koníky, protože jsem proškolená na koně z Nového Zélandu od pána, na jemný dotek, koňský. Hmm. Tam jsem se naučila, jak působí koňský tělo. Ono je to v podstatě stejné jako s lidským. Hmm. Akorát ty zvířata mají trošku jiný zátěžový body. Takže jsem to přesměrovala, zkoušela hmm. jsem to na hromadu koníků, pejskách jsem to zkoušela, takže funguje to, tak jsem to začala vyučovat veterináře a majitele koní pro zvířátka, hmm. pro koníky. A je to teda nádherná práce protože my lidi se dokážeme uh, přetvařovat nebo emoce tlumit, mm -hmm. ale ty zvířata, prostě to je nádherný. No. Jsme tě, teď jsou zrovna po kurzu a uh, jeden koník nám usnul ve stoje a spadl. Takže byli všichni překvapení, jak se uvolnil strašně, že prostě usnul ve stoje. <laughs> je to určené jenom pro koně a pro pejsky nebo pro jakékoliv zvířata? Je to pro jakýkoliv zvíře, je to mm. úplně to samý, je to stejný svál, uh, stejný tělo. Akorát, že ty zvířátka chodí po čtyřech, takže se tam trošku jinak s něma pracuje, mm. protože a lidi vám řeknou, a jak ta terapie funguje, nebo co cítí, ale to zvíře vám to neřekne, takže tam musíte podstupovat intuitivně, ale mm. nikdo s tím nemá problém. Mm. Všichni to cítí. Musíme to naučit. Když se zvířata nedokážou přetvařovat ani tlumit emoce, jak u nich tedy vznikají problémy? No, u zvířat tam může být hromadu věcí, protože uh, zvířata intuitivně uh, jsou napojeny jakoby na majitele mm -hmm. a jsou jim strašně odevzdaný. Každý ví, kdo má pejská, jak ten Pejsek cítí, když ten majitel je smutný, co dělá a sama stres. A tohle mm. to je samý u koníku. Ale může to být hromadu dalších věcí, kdy je špatně ustájený ten kuň, špatně osedlaný a bohužel vám toto zvířátko neřekne. Mm. Takže ten majitel, i když ho miluje a chce pro něho to nejlepší, tak prostě neví, proč ten kuň naráz nechce chodit nebo mm. nechce poslouchat. Takže tam je... Přesně to, co u lidí špatně stoupne nebo je špatně okovaný, tam může být strašně moc věcí, kdy zase to tělo se trošku přesměruje a je to vzniká tam potom problém. Hmm. Tak, milí diváci, kdo se chce starat lépe o svoje zvířátka, i sami o sebe, o svoji rodinu, určitě na vašem webu najdou termíny, kdy máte další školení. Máte nějaký příběh ještě e, zajímavý nebo výjimečný příběh, o který byste se chtěla podělit? Tak příběhu je strašně moc, protože někdo to popisuje, že ty techniky jsou opravdu zázračné, co dělají. Ale třeba teď jsem řešila zrovna jednu paní, co spadla na pravý rameno a začalo jí bolet ale levý rameno. Mm -hmm protože si zarazila kliční kost a vystrčila si levou stranu. Rok ma rodila, po roku šla na operaci a po roku vlastně už řešili, že udají do důchodu a po roku navštívila mě, spravili jsme tu kliční kost, nahodili ty žebra a paní šla asi za 14 dní do práce. Takže to je nádherný. Mm. to anděl. <laughs> Můžou být andělé všichni. <laughs> Říkala jste, že vaši metodu uh, se učí i lékaři. Jak na to reagují? Lékaři ty jsou vlastně strašně uh, překvapení, jak jednoduše to funguje. Uh, vždycky mě říkají dáši, jak, jak to, že my jsme se to neučili ve škole. Mm -hmm. no. A uh, všichni to využívají, takže je to krásný. A že ti lékaři a zdravotní sestry mají takový větší rozhled, že dokážou ten pacientům daleko víc pomoct. Mm -hmm. Svojima a samozřejmě dalšíma technikama, takže u nich je větší takový rozsah té pomoci. Takže když se jednotlivec rozhodne vyuč, naučit se vaši metodu, vaše metody, je k tomu určitě potřeba znalost orgánů, znalost těla, znalost skladby těla? Mm -hmm. Určitě ne, protože se chodí jenom do takových speciálních bodů. Mm -hmm. A nemusí chodí uh, na školení chodí lidičky, který ty techniky používají na své děti, mm -hmm. na své maminky, babičky, že chtějí pomáhat doma. A učí se to taky, a není potřeba, ono se, uh, když uvolníte to tělo, tak ty orgány vevnitř se uvolní sami, takže není potřeba. Takže to neprobíhá tak, že přijdou jako do školy a musí se naučit všechny ne, latinské ne, názvy všeho? Ne, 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 Vůbec není potřeba nic zasahovat. Pak se tam pracuje s mezižeberníma svalama, se svalama a pracuje se v oblasti žeberních svalů, takže ani nemusí vědět, kde jsou žebra, ale jde se tam vlastně po bolesti, po tom skřípnutým nervu, svalu. Takže to každý cítí v ruce a nemusí to vlastně znát. Stalo se vám někdy, že někdo nepochopil tu metodu, jak se jí naučit? Mm -hmm. To se mně nikdy nestalo. <laughs> Snažím se jim to všechno předat, tak aby to bylo správně. A dokonce mám proškolenou slepou holčinu, mm -hmm. která byla na prvním kurzu na otvíračkách, byla a už prošla všeskými technikama a s výhodou využívá, všechny dělá v pohodě. Takže se to naučí člověk i poslepu. To zní skvěle. Mm -hmm. Je skvělé, že ty, tyto metody nemají žádné nežádoucí účinky. Tyto techniky léčí tělo i psychiku, dá se to tak říct. Mm -hmm. Ale vede mě to k tomu, co vás přivedlo vynalézt tyto techniky? Nějaký váš životní příběh? A ještě se zeptám jednu otázku. Jak vás napadlo, že by to mohlo fungovat i na zvířátko? Uh, já jsem si hned po revoluci otevřela uh, maserský salon, protože jsem měla babičku, léčitelku, a ta mě naučila poslouchat trošku rukama uhum. a čistělo a dotýkat se lidí trošku jinak. A uh, vždycky mě to lákalo, takže jsem si otevřela ten maserský salon a moc mě nebavilo aby ty lidi mě chodili pořád dokola s tou stejnou věcí. Takže já jsem podstoupila hromadu kurzu, různých technik jsem podstoupila, ale vždycky všechny ty techniky jsou zařízeny na jednu věc. Mm -hmm. A tak jsem začala, mě to chodilo v noci, ve spánku, mě chodilo takové informace, které mě potom vedly. Dál zkoušela jsem to na klientech, byla to dlouhá práce, trvala to vlastně 25 let takový různý mačkání, psaní bodů, všechno jsem si pta, psala, reakce těch zákazníků, co se s něma děje. A dávala jsem střípek po střípku dohromady, až toho vznikl vlastně celek. A až teď jsem věděla, že bych to potřebovala předat dál. A s těma zvířátkama to bylo tak, že jsem měla hodně nemocného pejska, měla epileptické záchvaty a měla rakovinu a věděla jsem, že existuje někde nějaká technika na zvířata, tak jsem navštívila Jokaru Doka na Novém Zélandu. Tam jsem se naučila techniku na koně a aplikovala jsem to na tím mojím pejskovi. A jemu to pomohlo. A tím jsem začala propojovat i ty svoje věci a zjistila jsem, že jsou daleko účinnější a rychlejší a prodlužila se mu život asi o šest let. Hmm. Když by všichni takhle se starali o své domácí mazlíčky a o své blížní, to by potom opravdu byl tady ráj na zemi. Hmm. By bylo dobře, no. Když... Ty naši miláci si to určitě zaslouží. No. Hmm. Paní Kolibová, děkujeme za velmi milou a příjemnou náštěvu tady ve studiu. A já vám za celý tým cest přeju, abyste, abyste s vaší technikou dosáhla toho ráje na zemi. A aby vaše technika, bezbolesná a funkční, jestli to tak můžu říct, působila co nejdál. Děkuju. Mějte se Děkuji. hezky. Děkuju. Mm -hmm. Naschledanou.